Já jsem Skar, nebo vlastním jménem Radek, a vítám tě na mém kanále. Jestli jsi sem zabloudil náhodou, nebo tě sem přitáhla zvědavost, nebo možná dokonce sám osud, je vlastně jedno. Možná zůstaneš, možná utečeš, každopádně tu najdeš trochu klidu, trochu chaosu, koně, akci, no a vlastně život tak, jak ho žiju. Ve zkratce bych sám o sobě řekl, že jsem takový klidnej blázen. Mám rád věci, co mají trochu akce, ale přitom jsem vlastně furt v pohodě. Srandu si udělám téměř ze všeho. Koně jsou moje srdcovka. Na koně jsem sice sedl až ve 14 letech, ale opravdu jezdit jsem začal až tak kolem 24. Dneska jezdím na kurzy, abych se zlepšil, co to jde, a jednou bych se rád dostal i na závody. Samozřejmě ne teda kvůli medailím, ale protože miluju tu cestu a ty zážitky kolem. Odmala také střílím, sportovní střelbu dělám od 9 let. Začínal jsem se vzduchovou puškou, přešel jsem i přes vzduchovou pistoli a dneska už vlastně střílím jenom malonášku na 50 metrů, ale pořád mě to drží. Když zrovna nejsem u koní, tak mě najdeš na tuningovém srazu a nebo v demoličním derby. Ano, slyšíš správně, poslední 2 roky bourám auta pro zábavu a je to skvělý. Dokud teda nevidím svět vzhůru nohama. Na YouTube jsem začal, protože mě baví tvořit s ostatníma lidma a baví mě sledovat svůj vlastní pokrok, a taky tak trošku věřím, že můžu ukázat, že být trochu jiný nebo mít více zájmů není vlastně vůbec nic zvláštního. V budoucnu tu každopádně najdeš videa s koňma, z tuningu, derby, výletů, tréninky a samozřejmě i ty faily. Protože co si budem, bez pádu není postupu a bez smíchu by to nebyla zábava. Takže pokud tě tohle zaujalo, budu rád za každý odběr, like, komentář, co tě napadne, a buď u toho se mnou, co všechno spolu dokážeme vytvořit. Děkuju, že tu jsi, a těším se, co všechno spolu zažijeme.